Dobrý den, jenom poprosím, pane Pikale, jestli byste se mohl. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na 19. zasedání zastupitelstva města Telče. V této chvíli je na jednání přítomno 18 zastupitelů, 3 se omlouvají, konstatujte, že jsme usnášení schopní. Návrh programu dnešního jednání jste obdrželi tak, jak nám ukládá jednací řád. Pardon. Zeptám se, zda má k tomuto programu někdo nějaké výhrady, dotazy, připomínky či doplnění. Nikoho nevidím, protože tomu tak tedy není. Dovolím si tedy předložit návrh programu ve znění, ve kterém jste ho obdrželi, a prosím o hlasování o tomto programu. Spouštím hlasování teď. Tak pro 18, nikdo proti, nikdo se nezdržel, tedy konstatuji, že program dnešního jednání byl schválen a budeme se jim při dnešním jednání řídit. Děkuju. Bodem číslo 3 je volba ověřovatelů zápisů. Jako ověřovatele zápisů si dovoluji navrhnout pana Jiřího Remeše a pana Jaroslava Švece. Má někdo nějaký jiný návrh? Nikoho nevidím, tedy není tak tomu, a já si dovolím spustit hlasování, kdo souhlasí s těmito ověřovateli zápisu. Prosím teď. Pro 16, proti 0, 2 se zdrželi, tedy ověřovatele zápisu máme schválený, děkuju. Bodem číslo 4 je informace o ověření zápisu z 18. zasedání zastupitelstva města Telče. Pane tajemníku, prosím o tuto informaci. Zápis z 18. zasedání, které se konalo 1. listopadu, byl ověřovateli zápisu paní Evou Janouškovou a panem Bedřichem Burianem ověřen bez připomínek. Děkuji. Přecházíme k bodu číslo 5, což je zpráva o činnosti rady města, a to z její 74. až 76. schůze. Zahajuji rozpravu k tomuto bodu, prosím. Tak, vidím paní Švarcovou, prosím. Dobré odpoledne. Já bych se chtěla zeptat na usnesení ze 74. schůze Rady města. Tam bylo schváleno pro SK Telč 49 tisíc a vzhledem k tomu, že dneska máme rozhodovat o další případné dotaci, tak jsem se chtěla zeptat, na co těch 49 tisíc bylo použito. Děkuju. Tak to je možná otázka, na kterou může nejlépe odpovědět František, jestli ho můžu poprosit. Dobrý večer, já na to budu reagovat. To byla ta první částka, která se žádala, když žádal hokejový oddíl na zvýšení nájmu ledu, který budeme dneska probírat. A 49 tisíc tam bylo to, že to vlastně mohlo do 50 tisíc rozhodnout rada města Telče. A bylo to z té částky, která vlastně byla alokována na letošní rok pro sportovní kluby. Tak. Jo, a bylo to tak, jak dostal Krasobruslavský oddíl tu částku, tak vlastně i sportovní klub žádal o tuhle tu částku, která vlastně byla tady pokrytá do této výši. Nevím, jestli vám to takto stačí. Jestli tomu dobře rozumím, tak vlastně to byla částka, která byla schválená někdy v tom únoru už? Jo. Ano, ano, je to to, co bylo schváleno v únoru, potom tam vlastně byla ta vratka 50%, teďka se z toho vyplácila tady ta poměrná částka. Mm-hmm. Děkuji. Protože už nevidím nikoho jiného do rozpravy k tomuto bodu, dovoluji si ukončit rozpravu a můžeme přejít k bodu číslo 6, což je souhrnná zpráva o plnění usnesení zastupitelstva města přijatých na 13. až 17. zasedání.
Pane tajemníku, prosím. Děkuju. Takže ta usnesení, která byla přijata na zmiňovaných zasedáních zastupitelstva města, byla přiložena jako součást materiálu, který jste obdrželi. Byl zde zahrnut i zápis z páté schůze kontrolního výboru. Ta proběhla 29. října a na této schůzi se vlastně probíralo mimo jiné i plnění usnesení zastupitelstva přijatých na těchto zasedáních. Z toho zápisu vyplývá, že vlastně z těch usnesení nebyla v době konání schůze kontrolního výboru splněná pouze dvě, a to usnesení z přijaté na 14. zasedání, kdy zastupitelstvo města schválilo pořízení změny číslo 4 územního plánu. Tak to pořízení změny číslo 4 probíhá. Projednání změny územního plánu je časově náročnější věc, takže možná, že i při příští kontrole plnění usnesení to ještě nebude toto usnesení splněno. No a nebylo ještě splněno usnesení přijaté na 15. zasedání číslo 150, kterým zastupitelstvo města schválilo majetkoprávní vypořádání pozemků parcela číslo 719 v KU Telč formou bezúplatného převodu na město Telč od státního pozemkového úřadu. Tam vlastně se aktuálně řeší dodatečný požadavek státního pozemkového úřadu na geometrické oddělení toho pozemku. Jedná se o pozemek pod nově vybudovanou cyklostezkou mezi Hradeckou a Slavatovskou ulicí. My jsme vlastně žádali jakoby o celý pozemek a státní pozemkový úřad chce vlastně převést pouze část, která je dotčená tu cyklostezkou. Závěr vlastně byl, že kontrolní výbor vzal na vědomí informaci o plnění usnesení zastupitelstva města. Děkuji. Teď nevím, jestli k tomuto mám taky otevřít rozpravu. Já ji otevřu, kdyby se někdo chtěl zeptat. Tak, není tomu tak, tedy rozpravu ukončuji, děkuji. A můžeme se posunout k bodu číslo 7, což je návrh rozpočtu města na rok 2022. A já bych poprosil paní Lenku Komůrkovou, vedoucí finančního odboru, aby nám zde přednesla návrh rozpočtu na příští rok. Takže dobré odpoledne. My jsme návrh rozpočtu podrobně probírali na semináři zastupitelů, takže já bych si ho dovolila shrnout ty hlavní body. Takže pokud se vezmeme tady tu první tabulku. Takže celkové příjmy rozpočtu jsou navrhovány ve výši 122 292 000 korun. Z toho daňové příjmy jsou 92 320 000 korun. Z těch daňových příjmů jsou nejvýznačnější sdílené daně. Sdílené daně jsou navrhovány ve výši 77 570 000 korun a v podstatě kopírují letošní rok, co se týká ne rozpočtu, ale výnosu daní. Z těch sdílených daní největší položka je DPH 45 milionů 100 tisíc korun. Další příjmy jsou nedaňové příjmy. Ty jsou navrhovány ve výši 10 milionů 355 tisíc 600 korun. Kapitálové příjmy 100 tisíc korun. A dotace neboli přijaté transfery, ty jsou v celkové výši 19 466 400 korun a z toho je globální dotace 16 106 400 a transfery od SVAKu
na investice ve výši 3 360 000 korun. Do příjmu, aby se vyrovnali oproti výdajům, tak je zapojeno takzvané financování položka 81.15, což není nic jiného, jak zapojená část předpokládaného zůstatku. A tam vidíte částku 15 943 000 korun. Celkové tedy příjmy jsou ve výši 138 235 000 korun. Proti tomu máme rozpočtované výdaje podle jednotlivých paragrafů. A výdaje celkem máme 133 502 000 korun. A tady zase vidíte tu položku financování, která nám to dorovnává. Není to nic jiného, jak splátky jistin úvěru ve výši 4 733 000 korun. Celkové rozpočtové výdaje celkem se tedy rovnají celkovým rozpočtovým příjmům, což je 138 235 000 korun. Takže takhle nějak by měl vypadat rozpočet na rok 2022. Děkuji a otevírám rozpravu a už zde vidím pana kolegu Burjana. Takže pane Burjane, prosím. Děkuji. Dobré odpoledne. Dovolte, abych přednesl nebo abych vás seznámil s výsledky projednávání návrhu rozpočtu na finančním výboru města. Návrh jsme projednávali 22. listopadu, prošli jsme příjmové i výdajové paragrafy a shodli jsme se na doporučení vám, kolegyním a kolegům, tento návrh přijmout. Děkuji. Děkuji moc. Pan Pikal, prosím. Já jenom zmíním takové dvě nejpodstatnější věci, protože na semináři jsme se tomu věnovali do hloubky, tak zatím čistě jenom k rozpočtu, ne k fondu projektu. Potěšilo mě, že se podařilo převést vlastně nevyčerpanou částku v kapitole péče o vzhled obcí a veřejnou zeleň vlastně na základě návrhu Komise pro životní prostředí, která připravila koncepci obnovy Oslednice a Romantiky do podoby něco mezi lesem a lesoparkem. Takže nevyčerpané peníze z loňska se převádí do letošního roku, čili je tam nyní na to 160 tisíc a nic nebrání v cestě, aby příští rok se mohly začít práce. Tak to mě potěšilo. A pak ještě diskutovali jsme na semináři vlastně položky v kapitole Bezpečnost a veřejný pořádek, kde v současné době je alokovaná částka na jednoho strážníka městské policie. Na jednom z předchozích seminářů vlastně byla shoda, aby byly alespoň dva z důvodu zastupitelnosti a lepší činnosti. Máme tam i položku nevyčerpanou vlastně z letoška v položce nespecifikované rezervy 180 tisíc, s tím, že teda na semináři byla taková shoda nehlasovaná samozřejmě, že v případě potřeby by se v rezervě potom našla i další částka, pokud by nestačilo těch 180 tisíc, tak toto jsem chtěl jenom zmínit. Děkuji moc. To, co jste řekl, můžu jenom potvrdit. Je to tak, děkuji. Paní Hajnová, prosím. Hezký den, všechny kolegy zdravím. Já mám dotaz k paragrafu 61.71. My jsme se toho dotkli taky už na tom semináři k rozpočtu, ale nebylo mi úplně zodpovězeno. Jedná se o participativní rozpočet. A má otázka míří k tomu, jestli má město ambici vlastně usilovat o nějaký stupeň certifikace v rámci sítě zdravých měst. A druhá záležitost s tím spojená je to, že my jsme vlastně se tomu nějakým způsobem také věnovali. Máme to v programu, myslím si, že toho času, informací a tak jsme nazbírali poměrně hodně. Takže je to od nás možná i nějaká nabídka spolupráce, předání kontaktů, případně nějakých příkladů toho, kde to v republice funguje a co je potřeba k tomu, aby to fungovalo dobře. Takže
toť jenom, řekněme, dotaz a nabídka případné spolupráce. Děkuju. Moc děkuju, možná já můžu krátce odpovědět. Pokud se nám dnes podaří ten úplně první krok a že v rámci rozpočtu odsouhlasíme tu částku 100 000 na ten počátek participativního rozpočtu, hnedka přijde ten krok B, kdy v rámci zdravých měst my začneme řešit, jakým způsobem do toho jít, a pokud zde od vás spadla tato nabídka spolupráce, tak za ní budeme jenom rádi, protože vy víte, že já chodím tou cestou, že se dívám do měst tam, kde už to funguje, a je mi úplně jasné, že vy jste v tomto vepřeději než my, tak proč to dlouze studovat, když se můžeme zeptat někoho, kdo už to dělal. Takže moc za to děkuju, a pokud dnes se shodneme na tom, že těch 100 000 do tohoto projektu dáme, tak hnedka na tom začínáme pracovat dál. Takže moc za to děkuju. Tak. Vidím tu technickou pana Komína. Pavle. Dobré odpoledne ode mne. Já bych odpověděl na tu první dotaz. Takže my jako Telč v Národní síti zdravých měst jsme v kategorii základní. Tak je to ta situace, kdy víceméně je to zcela první projekt, který budeme realizovat přes takzvaná zdravá města. A víceméně ne, že bych proto byl vyzván, ale prostě myslím si, že není na to zkusit něco v Telči nového, co jsme zde ještě nerealizovali. Děkuji. Tak. Teď nevím, jestli jste se znovu přihlásila, paní Hajn. Jo, je to tak, dobře. Máte slovo, prosím. Ještě se omlouvám, ještě jenom teďka technická záležitost. Když se dívám do těch čísel, což je na paní Komůrkovou, jsem na paragrafu 6171. A vlastně v popisu pod kapitolou má participativní rozpočet číslo položky 5191 a nejsem si jistá, jestli to nemá být 5901. 5901, určitě je to chyba. Jo, děkuju, jenom jsem si to chtěla upřesnit, že jsem to tam teďka rychle nemohla. Rezervy, je to tak, no. Jo, nemohla jsem to tam rychle najít, takže děkuju. Tak, mnohokrát děkuju všem, dovoluji si ukončit rozpravu. A paní Komůrková, vás bych poprosil o návrh usnesení, pokud se nemýlím, v tomto bodě máme dvě usnesení. Tak ano. Nejdříve bychom hlasovali o usnesení číslo 1, jestli vás o něj můžu poprosit. Takže usnesení číslo 1. Zastupitelstvo města schvaluje návrh rozpočtu na rok 2022 přílohy číslo 1 podání, objem příjmu 122 milionů 992 tisíc korun, objem výdajů 133 milionů 502 tisíc korun, schodek 11 milionů 210 tisíc korun, vyrovnaný třídou 8 financování, včetně závazných ukazatelů. Zastupitelstvo města svěřuje Radě města provádění všech rozpočtových opatření týkajících se přijetí účelových dotací ze státního rozpočtu, státních fondů, ostatních dotací a jejich použití, všech ostatních rozpočtových opatření do výše 500 000 korun v jednotlivých případech v rámci celkového schváleného rozpočtu, uložilo Radě města předkládat vždy na nejbližším zasedání zastupitelstva města přehled Radou města přijatých rozpočtových opatření. Děkuji a spouštím hlasování. Osmnáct pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Mnohokrát děkuji, usnesení bylo přijato. Nyní poprosím o usnesení číslo 2. Zastupitelstvo města projednalo a schvaluje strategický rozvojový dokument města Telče, fond projektu 2022, seznam rozvojových záměrů a způsobu financování dle přílohy číslo 3 podání. Tak, já nebudu spouštět hlasování, prosím, nespouštějme hlasování, protože jsem pochopil, že bychom mohli otevřít, dívám se na pana Pikala, že bychom otevřeli rozpravu k tomuto, by to byl stejný bod, ale chápu, že jsme o tom fondu projektu nemluvili a zřejmě někdo chtěl k tomu něco říci. Takže jestli se můžeme vrátit zpátky do rozpravy a může to být ohledně toho usnesení číslo 2, to znamená fond projektu. Pane Pikale, prosím. Děkuju, já už jsem to vlastně uvedl, když jsem mluvil předtím, že to ještě přijde, tak abyste se nezlobili. Takže zase vytáhnu jenom to nejdůležitější, protože k tomuhle jsme měli tu diskuzi ještě obsáhlejší na semináři.
Takže my jsme vlastně navrhovali sloučení dvou bodů, který nově zní revitalizace areál bývalého zimního stadionu, včetně řešení objektu konírny. Nám šlo o to, aby se celá ta lokalita posuzovala v celku, aby se v jedné části třeba nepředběhli a pak nezjistil, že tam nějaká kolize mezi těmi záměry, aby to uchopil jeden autor, jeden projektant. Tak za to děkuju, že se to podařilo spojit. Potom z těch důležitějších věcí určitě jsme rádi za doplnění do kapitoly D2 výstavu bytového domu ulice Svatojánská, konkrétně zpřesňující studie. Byť je to až vzadu ve fondu projektu, tak je dobře, že to nebude opomenuto. A pak bych ještě zmínil bezbariérový městský úřad na Sádkách, který jsme navrhovali, aby zase úplně nevypadl. Bavili jsme se tam, konkrétně jde o to, že nyní vlastně zpracovávaná jednodušší varianta s rampou a my bychom rádi, aby se podařilo realizovat variantu s výtahem, který má více výhod, jak funkční, praktické, estetické, obsáhne to více podlaží, akorát to má tu jednu nevýhodu, že vlastně není možné na to čerpat v současné době dotaci, bude to stát nějakou částku, takže byl bych rád, bychom o tom mohli během příštího roku vést diskuzi, možná ne až na konci roku, ale průběžně. A potom zmíním už jenom pár věcí. Nové dětské hřiště v zahradě městského úřadu na Sádkách, to vlastně je v rozpočtu, to považujeme za důležitou věc a budeme rádi, když se to podaří udělat rychleji. Stejně tak zařazení do toho fondu nápadů v úzovkách na konci skatepark, který by byl univerzální pro skateboardy, BMX kola, ale i koloběžky, aby byl univerzální. A potom vlastně to, co jsme tam shrnovali závěrem, jako prioritu vidíme Dačickou druhou etapu, aby jakmile to finance dovolí, tak se v ní pokračovalo. Potěšující, že příští rok proběhne rekonstrukce jižního křídla bývalého domu pro seniory, tak aby se tam pamatovalo na spolky, protože poptávka už je konkrétní, každý asi ve svém okolí se s tím už setkáváme. A potom velká věc vlastně studie řešení využití zahrad u zimního stadionu, spojuje se nám tam spousta věcí, tak jenom i na semináři, jak jsem navrhoval, dávat možná tyhle věci víc do diskuze komisím vlastně v té první fázi, než se to někam vyvine, že by to bylo fajn. A už úplně poslední slovo, je dobře, že nějaká částka je alokována na sanační práce v domu u 9. května, ale zase by to nemělo být jakoby signál, že máme splněno příští rok, ale bylo by fajn, kdyby jsme o tom diskutovali a dotáhli to do konce s tím, že už jsme začali vlastně letošní rok na jednom ze seminářů. Děkuju, pane Pikale. Paní Hajnová, prosím. Děkuji, já bych se chtěla konkrétně doptat u těch zahrad za zimním stadionem. Bohužel jsem na semináři nemohla zůstat až do té debaty, protože ten vlastně návrh nebo podnět k diskuzi ohledně parkovacích kapacit v ulici Masarykově bylo ode mne. S tím, že kdo tam tudy pravidelně nějak jezdíte, tak víte, že ta situace už i jako průběžné dopravě je poměrně komplikovaná, natož té dopravy v klidu. A já, když jsem se právě do fondu projektu dívala, tak o tom vím, že tam v sekci D1 máme tu studii řešení využití zahrad. A jen jsem se chtěla zeptat vlastně, jak je to jako myšleno rozvrženo, protože je tam uvedeno parkování, jsou tam doprovodná sportoviště, je tam zázemí pro sportovní areál a řešení dětského dopravního hřiště. Neznám to tam úplně tak, jako že bych to měla projít, ale jestli je opravdu reálné, že se tam všechny tyto funkce vejdou, anebo jestli mezi nimi budeme vybírat, které tam budou nebo nebudou. Tak jenom upřesnit. Děkuju. Já děkuju za dotaz. Poprosím Láďu Švece, jestli by se sem mezi nás vydal. Řekl, v jaké jsme fázi, klidně pojď dopředu, ať tě vidí zastupitelé, prosím. My máme po schůzce se všemi vlastně sportovními kluby, takže tam jsem byl u toho a je to tak. Láďo, povídej. Jo, takže co se týče teda té studie, je to tak, my máme vlastně po první schůzce s zástupci všech vlastně sportovních organizací v Telči. Chtěli jsme slyšet názory všech zainteresovaných, protože v rámci té plochy, která je opravdu relativně velká, protože sahá vlastně ty zahrady za zimním stadionem, nám poskytnou všechny ty věci, co jste vlastně říkala, tak se tam vyjdou. A dokonce tam je ještě volná plocha pro právě ten skatepark, který vlastně tady byl zmiňovaný. A docela zajímavá plocha tam ještě zůstává volná, která je obecně nazvaná volná plocha, například skatepark a podobně.
Takže my jsme proběhlo první setkání, tam jsme chtěli hlavně vědět takové ty záležitosti týkající se požadavků a různých věcí i v souvislosti s lokalitou Batelská, protože i pro příští rok předpokládáme, že zpracujeme studii vlastně na lokalitu Batelská a vlastně celé řešení toho areálu právě v návaznosti na řešení toho areálu Tyršova, aby jsme se vzájemně nekonkurovali, bylo jasný prostě, jaký sporty budou tady, jaký sporty budou tady, jaký využití tam. Takže tam jsme se nějakým způsobem shodli na tom využití. Bude tam teda každopádně návrh toho parkování, je tam ten návrh, že by byl příjezd přímo z ulice Masarykova, s tím by vlastně bylo spojeno tím, že bychom uvolnili celé vlastně ulici Masarykova. Ten příjezd na to parkoviště, který bylo za zahradama zimního stadionu, by nebyl možný tak, jak se nyní jezdí na zimák. To znamená, tam by vlastně vůbec nebyl možný příjezd k zimáku, takže vlastně auta by kolem fotbaláku vůbec nejezdily. Zároveň jsou tam řešený volejbalové kurty. Ve spolupráci vlastně s volejbalistama jsme nějakým způsobem řešili, jak umístit ty volejbalové kurty, jakým způsobem zázemí. Pak je tam právě řešeno to dětské dopravní hřiště, to jsme vlastně tady říkali už minulý rok na fondu projektu, že v rámci této plochy to chceme zakomponovat, takže mělo by to být opravdu plnohodnotný dětské dopravní hřiště, ne nic jakoby redukovaného, malého a podobně, takže plnohodnotný. Jakmile vlastně budeme mít vlastně jakoby jasně rozložení těch jednotlivých ploch, tak i na tom dětském hřišti budeme více spolupracovat vlastně s nějakými profesními organizacemi, s BESIPem, tuším, že jsme se domlouvali. A je tam teda ta volná plocha i pro skatepark. Jsme v situaci, že vlastně ty připomínky jsme vzali, předpokládáme, že někdy hnedka začátkem ledna bude další schůzka se sportovníma klubama, kde bychom si sjednotili a odsouhlasili vlastně to celkové řešení, protože tam je ještě jedna důležitá věc, co jsem tady vlastně neřekl, a ono to zapadá do toho konceptu celého. My řešíme i možné rozšíření zázemí zimního stadionu. S tím, že tam řešíme dobudování šaten směrem vlastně ke štítové zdi zimního stadionu, tedy v tom místě, kde v současné době jsou u zimáků ty parkovací plochy, tak tam by vzniklo jakoby rozšířený zázemí pro zimní stadion. Tyhle ty studie vlastně zpracováváme jako komplexní s jedním architektem, s jedním projektantem, takže předpokládám, že někdy v lednu bude druhá schůzka a že bychom si se sportovníma organizacemi vlastně odsouhlasili to celkové řešení a pak bychom samozřejmě s tou studií šli dál, jak jste vlastně říkal, do komise nebo do rady, pak případně do komise regenerace a dalších komisí, které vlastně rada jakoby nějakým způsobem schválí. Já bych jenom upřesnil, než dám Tomášovi slovo, to není rozšíření kapacity pro zimní stadion, ale v zimním stadionu, protože tam by naopak vznikly ještě i šatny třeba pro ty volejbalisty a pro fotbalisty a tak dále. Děkuju, Láďo. Tomáši, jestli můžeš. Dobrý den. Já bych možná jenom řekl, nebo měl takový návrh. Přiznám se, že mi trochu chybí v průběhu roku takový to jednání právě o tom fondu projektu, o tom, co tam je, co tam přidat, co dát do té přednější fuzovka kategorie, co do té druhé, co se bude připravovat. Tak bych navrhoval, ono to zaznělo i na tom semináři a myslím, že taková praxe tady dřív bývala, že pojďme o tom fondu projektu se bavit i v průběhu roku. Dejme si tam například nějaký termín květen, kdyby jsme se v květnu na ten fond projektu podívali, co tam je, případně přišli z návrhy, co přesunout nahoru, co dolů, pak, že to bude možný a logický na základě nějakých aktuálních věcí nebo potřeb, ať už, já nevím, měst nebo spolku a tak dále. Čili dejme se tam třeba květen, že se v květnu budeme bavit na semináři nebo zastupitelstvu o fondu projektu a jeho aktualizaci. Děkuju. Děkuju za návrh. Myslím si, že jsme se dohodli, že stejně uděláme seminář ohledně té bytové koncepce, kterou jsme udělali, takže jo, děkuju za návrh a určitě to uděláme, děkuju. Tak, protože nikoho nevidím už dál do rozpravy hlásícího se, uzavírám rozpravu, děkuju Láďo, za chviličku zase tady a poprosím paní Komůrkovou o návrh usnesení číslo 2, prosím. Zastupitelstvo města projednalo a schvaluje strategický rozvojový dokument města Telče, fond projektu 2022, seznam rozvojových záměrů a způsobu financování dle přílohy číslo 3 podání. Děkuji, spouštím hlasování.
18 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel, tedy usnesení bylo přijato. Moc děkuju a můžeme se posunout k bodu číslo 8, což je prodej stavebních pozemků v lokalitě Dačická, třetí kolo, a to je opět paní Komurková. Takže 15. listopadu letošního roku proběhlo třetí kolo otvírání hodnocení nabídek zájemců stavební parcely v lokalitě Dačická. Nabízeli jsme celkem 5 pozemků, prodali se pozemky 2. Přílohou máte notářský zápis, který osvědčuje průběh a výsledek hodnocení nabídek. Pardon. Děkuji, otevírám rozpravu. Tak nikoho nevidím, rozpravu uzavírám a jenom jestli já můžu dodat, v nynější době nám tedy zbývají 4 pozemky k prodeji. Je to tak? Doufám, je to tak. Dobře, děkuji. Poprosím vás o návrh usnesení, paní Komurková. Zastupitelstvo města schvaluje prodej parcely číslo 2300/10 o výměře 936 metrů čtverečních v obci Jakau Telč stavebního pozemku číslo 4 dle regulačního plánu inženýru Petru Noskovi a paní doktorce Haně Kristiánové dle podmínek prodeje stavebních pozemků v lokalitě Dačická v Telči. Zastupitelstvo města schvaluje prodej parcely číslo 2300/11 o výměře 833 metrů čtverečních v obci Jakau Telč stavebního pozemku číslo 3 dle regulačního plánu magistře Daniele Charvátové a magistru Jiřímu Charvátovi dle podmínek prodeje stavebních pozemků v lokalitě Dačická v Telči. Děkuji, spouštím hlasování. Pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel, usnesení bylo přijato. Děkuji. Dostáváme se k bodu číslo 9, což je odkoupení pozemku parcelní číslo 2285/5 v katastrálním území Telč. Opět paní Komurková, prosím. Takže jedná se o pozemek, který zasahuje do plánované komunikace v lokalitě Dačická, má výměru 2 metry čtvereční a majitel souhlasí s prodejem pozemku. Návrh kupní smlouvy máte přílohou podání. Děkuji, zahajuji rozpravu. Paní Hajnová, prosím. Děkuji, já se chci zeptat, jak byla stanovena výkupní cena za ten pozemek. Kupní cena je tam 250 korun, což kopíruje cenu, za kterou jsme tam vykupovali všechny ty pozemky. Takže je to cena, kterou jsme tam dávali v té lokalitě. Děkuji, ukončuji rozpravu. Poprosím o návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje kupní smlouvu na odkup pozemku parcela číslo 2285/5 o výměře 2 metry čtvereční v obci Jakau Telč ve znění přílohy podání. Děkuji, já spouštím hlasování. Pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel, usnesení bylo přijato. Děkuji. Bod číslo 10, směna pozemků a stále předkladatelka paní Helenka Komurková, prosím. Takže záměr změny byl zveřejněn, byl domluven s manželi Praxlovými, kteří opakovaně tady podávali žádost na odkoupení pozemku, aby se dostali ke svým nemovitostem. Nakonec souhlasili teda s vypracováním směnné smlouvy. Směna pozemku vyřeší přístup na pozemky manželů Praxlových a podle nového geometráku smění město Telč část pozemku parcel číslo 61/58/3 o výměře 25 metrů čtverečních. Nově na tom geometrickém plánu je to značeno jako parcela číslo 61/58/9.
plus část pozemku parcela číslo 6158/6 o výměře 15 metrů čtverečních, to je označeno jako díl B, a město smění za část pozemku parcela číslo 6158/5 o výměře 40 metrů čtverečních. Jedná se o díl C, který je ve vlastnictví manželů Praxlových. Bude to tedy směna 40 metrů za 40 metrů. Děkuji, rozprava je otevřená. Možná si vzpomínáte na tuto žádost z minulosti. Tak nikoho nevidím v rozpravě, tedy rozpravu ukončuji, děkuji. A paní Komurková, poprosím vás o návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje směnu části pozemku parcela číslo 6158/5 díl C o výměře 40 metrů čtverečních ve vlastnictví manželů Praxlových za část pozemku parcela číslo 6158/3 o výměře 25 metrů čtverečních a část pozemku parcela číslo 6158/6 díl B o výměře 15 metrů čtverečních ve vlastnictví města Telče. Děkuji vám a spouštím hlasování. Pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Usnesení bylo přijato. Mnohokrát děkuju. Děkuji. Tak a dostáváme se k bodu číslo 11. Dotace pro hokejový oddíl mládeže SK Telč do konce roku 2021. Překladatelkou je paní Věra Pajicholová. Prosím, Věro. Přeji všem hezký den a já předkládám zastupitelstvu města žádost Drahoslava Fejta, ředitele sportovního klubu v Telči o finanční dotaci na financování oddílu hokeje pro mládež do konce roku 2021 ve výši 376 490 korun. Oni vlastně žádali na začátku roku o 880 000, z rozpočtu města jim byla vyplacena dotace ve výši 411 000, kterou již vyčerpali a nyní žádají na financování oddílu hokeje pro mládež do konce roku 2021 tuto částku 376 490. Vyjádření finančního odboru tam máte taky, je to požadovaná částka ve výši 376 500. Lze poskytnout z paragrafu 6409 položka 5901. Přílohou je žádost pana Fejta a potom i finanční rozvaha oddílu radního hokeje. Děkuji. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Františku, prosím. Ano, už mi slyšíte, takže já bych to měl asi částečně okomentovat. Víceméně jedná se tady ta žádost o to, že provozovatel zimního stadionu nám upravil cenu, která šla víceméně o 31% vůči stávající ceně, tudíž jsme nějakým způsobem po jednání na městě došli k závěrečné ceně, kde máme dneska hodinovou sazbu 2790 Kč za hodinu. Jo, využíváme to s dětma, znovu opakuju, je to jenom pro mládež, s dětma, kterých máme 96, jo, takže je to víceméně pro 100 dětí a jsme na tom ledě celý týden, včetně těch zápasů sobota neděle. Co k tomu ještě asi dodat, my bychom chtěli určitě výhledově, což jsem už i nějak písemně posílal provozovateli, aby už nám nějakým způsobem navrhl cenu na rok 2022, protože naše žádost, která bude pro příští rok, se bude odvíjet určitě od té ceny, která bude provozovatelem daná, a teďka asi neumí odpovědět. A dneska mi pan Hanzák, manažer zimního stadionu, řekl, že ještě nemají žádnou kalkulaci a že tak během měsíce jsou schopni nám navrhnout nějakou cenu, která bude pro jednání pro rok 2022. To je asi zatím na úvod vše. Děkuju. Taky děkuju. Tomáš Jirásek, prosím.
Já se té souvislosti zeptám ještě. Nová cena teda ledu je 2790 korun na hodinu. Zeptám se, Františku, máme nějaký možnost jakoby srovnání, srovnatelný stadion, srovnatelný velký město, cena hodiny? Já celé okolice tady mám nějak zmapované, ono je to strašně složitý, protože jde o to, kdo ten zimní stadion provozuje, v jakých časových pásmech se pohybujou, a je jenom otázka toho, jak ten stadion je nákladově náročný, a potom z toho vyjde tady ta cena, která tady v Telči vyšla pro nás, bohužel i takhle vysoká, když to nazvu, jo, jinak bychom měli cenu 2038 korun, je to navýšení fakt jako poměrně hodně, ale na druhou stranu víme, že ten zimák nějaký náklady má, všechno to bylo odvislý od zafixování elektrické energie, který provozovatel neměl dopředu sjednanou a teďka vlastně řeší, s kým to bude mít dál, a jenom si myslím, že ty ceny už nepůjdou nahoru a doufám, že půjdou nějakým směrem dolů. Jinak každý město, každý oddíl v tom městě, pokud to je, má úplně sjednané jiné podmínky nájmu na zimní stadion, například v Chotěboře platí hokejový oddíl nebo celkově platí kluby za pronájmy nula, platí to město, jde to mezi městem a provozovatelem, pokud je provozovatel jiný než město, někde to je 50%, někde ta částka je kolem 1000 korun a je to strašně sporný, kolik těch hodin se využíváme. Je využíváme víceméně v těch odpoledních hodinách a v sobotách, nedělí, kde se dohadujeme s provozovatelem, tak aby jsme se tam vešli ve všech kategoriích, a řeknu vám, je to poměrně strašně náročný, když si jenom promítnete jeden zápas dětí, který proběhl teďka v sobotu, když dám jakoby příklad, tak za dvojzápas žáku zaplatím 11 000 za ledy, za rozhodčí 5, takže 16 000 za 4 hodiny toho stadionu, je to jako šíleně drahý sport. No a neumím na to odpovědět, říkám, Žďár nad Sázavou má korunu za hodinu, platí klub provozovatele zimního stadionu, Bystřice nad Perštejnem je asi nejdražší, která je, co jsem zjišťoval, ty mají 3600 za hodinu, jo, a fakt Moravské Budějovice jsou někde kolem 1700, jo, Jindřichův Hradec mám tady taky něco kolem 2000, jo, těžko se to specifikuje a je to o tom, jak ten provozovatel s tím oddílem si, nebo s tím klubem sjedná podmínky, po případě s městem, a za jaký částky tam potom ty sportovci chodí. My teda ještě, abych tomu podotkl, jsme udělali to, že jsme sloučili aspoň jednu kategorii mladších starších žáků, že trénujeme společně, aby jich nebylo na ledě 15, ale jich na ledě 25, protože je to potom škoda těch peněz a těch malejch je bohužel, nebo bohudík, hodně, takže tam to sloučit nejde, a ty zápasy jsou víceméně daný, takže ten objem těch hodin, co my tam máme, už nějakým způsobem neumíme víc utlumit, a tohle z toho vyšla, tady ta částka, která vyšla. Tomáši, vidím, že máš technickou, tak ti dám slovo. Já bych jenom nechtěl, aby zapadlo jakýkoliv částky, totiž tady řekneme, když budeme porovnávat jakékoliv jiné stadiony, tak fakt musíme si být jistí, že porovnáváme porovnatelné, protože tam je docela možné, že ty stadiony, a ne možné, tak to je v některých případech, že dostávají dotaci od města, nebo že město tam sype x milionů za ten rok a ono ty ceny by potom taky vypadaly jinak. Jo, tak aby to nevypadalo, že skutečně to můžeme porovnávat, je to docela těžký. Tomáši, technická? Je jasný, že vlastně nárůst ceny toho hodiny ledu je daný elektrikou, že jo, nárůstem elektrické energie, takže těch 30% tak nějak jakoby asi i kopíruje ten vývoj ceny. Tady je důležité, jestli teda provozovatel už má sjednanou smlouvu, nějakou stabilní za lepší cenu, to je první věc důležitá. A pak jenom taková jako možná řečnická otázka tady na dnesu. Samozřejmě je asi na obě strany, jestli bychom byli schopní s provozovatelem domluvit nějakou cenu, jakoby zafixovanou, která by se vyvíjela vyloženě, ale jenom podle vývoje třeba elektrické energie, aby tam byl nějaký řád, aby jsme uměli všechny strany jakoby předvídat, že roste cena energie, bude muset se na to připravit, to je ze strany města, potažmo sportovního klubu, a bylo by to jako jasný. Jo. Takže jestli by do té smlouvy šlo přidat nějakou variantu vázaný na elektrickou energii, aby se vázala ta cena ledu, protože ta elektrická energie je to, co tam tu cenu určuje. Z 90%. To je takový návrh. Mm-hmm. Děkuju. Děkuju. Paní Hajnová. Děkuju.
Já nevím teďka úplně odkud začít. Dívala jsem se teďka po těch cenách, ale možná začnu z úplně jiného soudku. Ceny energií a jejich predikovatelnost je teďka ve své podstatě nemožná. Kdo to sledujete, tak vidíte, že dneska se na burze obchodovalo cena přes 4 tisíce. Takže to, co bylo před měsícem, kdy my jsme si říkali, že 3,5 tisíce je horentní suma, tak dneska už úplně taky neplatí. Šlo to ještě výš a ty predikce bohužel pro příští rok úplně pozitivní nejsou. A ono i obecně i ty nejoptimističtější scénáře počítají s tím, že pokud by se měla cena snižovat a stabilizovat na nějaké úrovni, tak to určitě nebude úroveň, řekněme, první poloviny letošního roku. Takže ta dlouhodobá cena elektrické energie bude určitě vyšší, než jsme byli zvyklí. A teďka se dostávám vlastně k tomu, co se tady řeší. Teďka nás to samozřejmě pálí nejvíce na zimním stadionu, ale dá se předpokládat, že nás to jako veřejný subjekt bude pálit i na dalších věcech, které máme ve své správě a měli bychom s tím počítat. Proto bych byla ráda, aby se i ta diskuze o výpomoci oddílu ledního hokeje vedla v tom duchu, že ano, z veřejného rozpočtu určitě můžeme částečně vypomoct, ale byla bych velmi ráda, aby to na těch veřejných rozpočtech nestálo. Aby se zapojili i další subjekty, ať už jsou to rodiče těch dětí v oddíle, ať už jsou to privátní subjekty. A veřejný rozpočet byl pouze jedním z nich, protože tady není dlouhodobě udržitelné to, že budeme vytvářet iluzi toho, že prostě ten hokej je tady prostě relativně levný. On není, je to strašně drahý sport, ale málo který rodič si to vlastně v té ceně za ten kroužek uvědomuje. Řešili jsme to teďka i s panem hejtmanem ve srovnání. Myslím si, že pan Ščerban chystal nějaké srovnání, kolik stojí hokejista, dítě během roku, porovnával to s jinými sporty a ten lední hokej tam bohužel vycházel pro rodiče jako jeden z nejlevnějších sportů. Takže toť moje připomínka ve smyslu toho, že tady nemáme veřejný rozpočet pouze od toho, aby sanoval jeden druh sportu, budeme to řešit i my jako město a zdražování energií. Takže bych byla ráda, aby se do toho zapojili i další subjekty. A když se tady díváme na srovnávání cen toho ledu, tak já, ať se podívám do Bystřice nebo do Moravských Budějovic, tak jsem tady prostě v rozpětí v Bystřici 2600 korun až 3800 korun za led a v Moravských Budějovicích 2600 korun za hodinu ledu. A ano, mají tam zvýhodněnou sazbu pro klub, ale nevím, jak tam mají to vnitřní financování, ale uvědomme si, že my tady vlastně do toho zimního stadionu přes SK Telč také posíláme nemalou částku našeho rozpočtu, takže ten led vlastně také dotujeme navzdory tomu, že je náš. Děkuju. Děkuju, Roman Fabeš. Dobrý podvečer. Já bych jenom chtěl technicky uvést některé věci na pravou míru. Za prvé, co se týče cen elektrické energie, tak bohužel zimní stadion, respektive jeho provozovatel, respektive nájemce, padl do toho problému s Bohemia Energy, takže ten nárůst cen je vlastně zdůvodněn tím, že on zatím doposud, co mám informace, je u toho dodavatele poslední instance a různými způsoby se pokouší nakoupit energie. I my jsme mu v rámci spolupráce s makléřem nabídli nějakou možnost řešit to, ale to, co říkala paní náměstkyně Hajnová, teďka nakoupit energie je prostě problém a tenhle ten velký subjekt s velkou spotřebou to má ještě podstatně horší. A myslím si, že stejná situace je v Bystřici, protože tam je stejný provozovatel, proto jsou tam ty cenové rozdíly ledu tak markantní. A já chci jenom říct jednu věc, co se týče nás. My máme vlastně díky nákupu, který řešíme dlouhodobě přes mikroregion Telčsko i společně pro Třešťsko a Dačicko, tak i pro příští rok máme zafixovanou cenu energie, takže řeknu pro město a pro ty subjekty naše námi zřizované by měl být příští rok, řeknu, zařízený za velice dobrých podmínek a zatím teda jsme se ptali, tak i ty dodavatelé garantují, že by měly ty smluvní podmínky zůstat v takovéto podobě. Nicméně samozřejmě o to razantnější pak může být ten skok v tom dalším roce. My jsme teď na členské schůzi mikroregionu už schvalovali usnesením to, že začneme připravovat nákup energií na roky 2023, 2024 a možná i 2025.
je to dlouhodobý proces, protože vždy se musí nastartovat nějaký, řeknu, posouzení těch smluv stávajících odběrných míst a tak dále a tak dále. Nabízíme i možnost některým obcím, kteří se ještě do toho nezapojili, aby se přidali. A po novém roce budeme prostě sledovat ceny a pokud předpokládáme někdy ve druhém čtvrtletí, třeba dojde k nějaké změně k lepšímu, abychom třeba nakupovali. Ale říkám, fakt je to složitý proces v této době. Myslím si, že nakupujeme přes energetickou burzu Kladno asi 8 nebo 10 let a v této situaci jsme nikdy nebyli. Takže jenom tohle chci říct, aby ty informace byly úplné. Děkuju. Já děkuju taky. A nikoho jiného už nevidím do rozpravy. Tedy uzavírám rozpravu. Paní Bajchlová, poprosím o návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje finanční dotaci pro sportovní klub Telč ve výši 376 500 Kč na financování oddílu hokeje pro mládež do konce roku 2021. Děkuji, spouštím hlasování. Pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel, usnesení bylo přijato. Moc děkuju. Možná, jestli ještě můžu poprosit, Věro, že by si nám řekla o akcích, respektive o akcích, které jsme byli nuceni zrušit v důsledku nařízení vlády ohledně koronaviru. Tak jak jste viděli už v Telčských listech, tak vlastně tam vyšel seznam všech akcí, které jsme teda chtěli tady v Telči uskutečnit. Samozřejmě je to zatím strašný práce a je to hrozná škoda. Ovšem taková pravidla, která jsou nastavená, nám to opravdu neumožní. Takže Mikuláše jsme zrušili jsme adventní koncerty. A nakonec i stánek, který jsme teda pořídili, protože tady místní podnikatelé by chtěli bývali prodávat na náměstí vánoční punč a něco teplýho na zahřátí. Nicméně opět vyšlo nařízení, že ze dne na den se musel zavřít. Takže to jsme řešili tím, že se udělala Ježíškova pošta. Myslím si, a jsem se dneska byla podívat, je to pěkný, děti to navštěvují, je tam plno dopisů, tak aspoň nějakou akci pro ty, kdo přijde sem na náměstí, můžeme nabídnout. Zrovna tak máme krásnou výstavu v Městské galerii Hasičský dům. Kdo jste tam ještě nebyl, stojí za to se tam jít podívat jen tak volně. To nám vlastně připravil Muzeum Vysočiny Jihlava spolu s námi. Krásný je Betlém určitě Jirky Housera za výlohu informačního centra. Takže to jsou vlastně tady, kam, kde můžeme obejít a pokochat se vánočním stromečkem, výzdobou. Nicméně ani čekali jsme ještě s panem starostou, jsme se domlouvali začátkem tohoto týdne na nový rok, jestli budeme mít setkání, takže taky jsme to zrušili, protože těch lidí sem opravdu přijíždí hodně raději a ples města je taky zrušený. Moc děkuju, všichni toho litujeme a věříme, že za rok bude líp. Děkuju moc. Taky děkuju. Tak, dostáváme se k bodu číslo 12. Předkladatelem tohoto bodu jsem já sám, protože ta nabídka, od které teď budu mluvit, přišla vlastně až po posledním zasedání rady. Tak tedy, město Telč obdrželo nabídku na koupi spoluvlastnického podílu na pozemcích od společnosti Viagem se sídlem Sokolovská Karlín, Praha 8, která vlastní spoluvlastnický podíl v rozsahu ideálních 6/8 pozemku parcelní číslo 4738 o evidované výměře 180 metrů čtverečních, to orná půda. Parcelní číslo 4741 o evidované výměře 1514 metrů čtverečních, orná půda. Parcelní číslo 4742 o evidované výměře 1024 metrů čtverečních, orná půda všech katastrálním území Telč, zapsáno na listu vlastnictví číslo 432, u katastrálního úřadu pro Vysočinu katastrální pracoviště Jihlava. Společnost Viagem tyto pozemky nabízí za celkovou kupní cenu 61 050 korun českých, což dělá cirka 30 korun za metr čtvereční. Vzhledem k tomu, že nabízené pozemky jsou situovány v blízkosti cyklostezky do Dyjic, respektive budoucí cyklostezky do Dyjic, doporučuji zastupitelstvu města odkoupení nabízeného spoluvlastnického podílu. Tak, mapku jste tam mohli vidět. Ptám se, jestli někdo má něco k tomuto bodu do rozpravy. Není tomu tak, tedy dovolím si přednést návrh usnesení.
Zastupitelstvo města schvaluje koupy spoluvlastnického podílu v rozsahu ideálních 3/4 pozemku parcelní číslo 4738, parcelní číslo 4741, parcelní číslo 4742, vše v katastrálním území Telč od společnosti Viagem akciová společnost, identifikační číslo 04817320 se sídlem Sokolovská 131/86 Karlín 18600 Praha 8 za celkovou kupní cenu 61 050 korun českých. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření ve výši 61 050 korun českých za odkup ideální 3/4 pozemku parcelní číslo 4738, parcelní číslo 4741, parcelní číslo 4742 v obci a katastrálním území Telč z rezervy města, a to z paragrafu 6409, položka 5901 a z paragrafu 3639, položka 6130. Spouštím hlasování. Osmnáct pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel, usnesení bylo přijato. Děkuji. Bod číslo 13. Znovu jsem z pověření rady já předkladatelem. Dali jsme vám tam vlastně veškeré dokumenty. Předmětem podání je návrh memoranda o rozvoji spolupráce měst Telč, Třešť a Počátky a mikroregionu Telčsko a Třešťsko v oblasti cestovního ruchu. V návrhu memoranda, které je přílohou podání, je účastníky deklarován společný zájem na vytvoření organizace destinačního managementu jako projektu spolupráce všech aktérů cestovního ruchu v Telči, Třešti a Počátkách a na území mikroregionu Telčsko a Třešťsko. Organizace destinačního managementu je v daném území, to je destinaci, klíčový subjekt vytvořený za účelem efektivnějšího řízení cestovního ruchu. Její úkol je strategicky plánovat a řídit marketingové aktivity s cílem propojovat nabídku v území s poptávkou ze strany turistů. Výsledkem je rozvoj území, kde jsou uspokojeny potřeby návštěvníků i participujících podnikatelů, obcí i neziskových organizací. Tak, otevírám rozpravu pro případné otázky. Paní Hajnová, prosím. Děkuji, já nemám úplně otázku, já bych spíš za to chtěla poděkovat, za tuto iniciativu, protože i navzdory tomu, že stále v České republice nemáme platný zákon o cestovním ruchu, který by dával, řekněme, trošku strukturu financování, tak jak říká klasik, je lépe být připraven a doufejme, že třeba nová vláda s tímto zákonem konečně přijde, tak abychom ho dotáhli. Vidíme, že těch destinačních organizací nám v kraji vzniká teďka po vícero, je to trend. Území je připraveno teďka už jenom, aby byl nachystán i ten zásadní orgán, který tomu může dát tu potřebnou motivaci v podobě třeba nějakých finančních nástrojů, se kterými by mohli nakládat. Ale velmi, velmi to oceňuji a děkuju za to. A já děkuju za tuhle podporu a za dovysvětlení. Tak, protože nikoho jiného už nevidím v rozpravě, rozpravu ukončuji. A návrh usnesení si vám dovolím přečíst. Zastupitelstvo města schvaluje memorandum o rozvoji spolupráce a efektivnějším strategickém řízení rozvoje cestovního ruchu na území spolupracujících subjektů ve znění dle přílohy. Spouštím hlasování. Osmnáct pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel, usnesení bylo přijato. Moc děkuju. Bod číslo 14, poprosím Vláďu Švece, jedná se o nové vyhlášky k systému odpadového hospodářství. Prosím. Takže ještě jednou krásný den. Tak já na ten bod najedu. Týká se vlastně tenhle bod, se týká nových vyhlášek odpadového hospodářství, vše v návaznosti na nový zákon o odpadech a vlastně tím způsobem vyvolanou vlastně novelizaci zákona o místních poplacích. Takže náš odbor připravil dvě nové vyhlášky, jedna je takzvaná systémová vyhláška,
Ta řeší obecně systém nakládání s odpady v Telči, tedy jakým způsobem občané, jakým způsobem se má nakládat s odpadem v Telči, jaký jsou jednotlivé složky odpadu a jakým způsobem a kde se ukládají. A druhá je takzvaná poplatková vyhláška, která vlastně vzniká na základě ty novelizace zákona o místních poplatcích. Ta novelizace nám vlastně dává určitý možnosti tu vyhlášku strukturovat jinak, než byla v dřívější době. Jsou, dá se říct, takové dvě hlavní jakoby možnosti. Jednak standardně, tak jak to bylo v minulém období, cena na poplatníka. A druhá možnost, která je dál rozvětvená, je cena za konkrétní množství odpadu. Ta druhá možnost se dál dělí na hmotnost za odpad, objem nebo nádoby. To znamená, tam může si obec stanovit jináčí systém výběru poplatku. Nicméně ta je ta vyhláška, která je dneska připravená ke schválení, tak vlastně reflektuje tu vyhlášku, která byla do této doby. V té obecné rovině, to znamená, že je tam navržen ten systém poplatků na poplatníka. Ta částka, která tam je zakotvená v tom návrhu vyhlášky, je 550 korun na poplatníka a to je částka, vlastně, která byla i pro letošní rok nebo i předcházející rok, takže zůstává zachována. Tedy my vlastně jsme v návaznosti na tu vlastně změnu zákona, na tu novelizaci zákona o místních poplatcích, jsme nuceni toto schválit. V případě, že by tyto vyhlášky nebyly teďka schváleny, tak by vlastně určitým způsobem měla potom samozřejmě obec nebo město problémy dál vlastně s řešením odpadu. Děkuji. Otevírám rozpravu. Pan Pikal, prosím. Tak já bych to chtěl zmínit velice ve zkratce zase to, co jsem říkal na semináři a možná i pro občany, aby věděli vlastně, z čeho se skládají náklady na odpady v obci. Úvodem bych řekl, že ten systém vlastně, který tvořila Telč spolu s dalšími obcemi v rámci dobrovolného svazku obcí, tak je dobře postavený, je funkční a je potřeba pochválit i občany, kteří se do něj zapojili. Proto vlastně jsme se z nějakých zadních příček prodrali na umístění první, a co se týče nakládání s odpady, tak za to patří všem pochvala, ale bohužel to, co nás dohání, tak jsou ty rostoucí ceny nejenom energií, ale všeho, co souvisí s činností jakékoliv firmy a příští rok ten růst bude pokračovat. Já bych tady jenom připomněl, že vlastně v roce 2016 byl poplatek 600 korun, potom díky tomu, že se občané zapojili, tak jako formou určité odměny byl snížen na 550 korun, akorát už uběhlo hodně let a ono se to posouvá. Takže jenom velice ve zkratce, abych řekl, z čeho se to skládá. Takže na směsný komunální odpad a tříděný je to zhruba náklad 4,75 milionu, u BIA je to zhruba 500 000, potom sběrný dvůr zhruba 1 600 000 a odpadkové koše 1 700 000. Celkové náklady jsou zhruba 8,5 milionů, od toho je potřeba odečíst odměnu z Ekokomu, který je 1,1 milionu, to je za to vlastně, že občané třídí plast a papír, tak je za to odměna, takže to se musí odečíst a jsme zhruba na 7,5 milionech. Ten poplatek, který vybíráme, 550 na poplatníka, tak dá dohromady zhruba 3 miliony. Takže pokud bychom počítali do toho celkového součtu ty odpadkové koše, že nevyužijí všechno občané, ale turisté třeba z poloviny, tak i po odečtení toho poplatku od Ekokomu, který je jako odměna za třídění, tak občané se podílí na celkovém hospodaření 45% a město 55%. A s každým dalším rokem se nám ta disproporce bude prohlubovat. Obce to řeší různě, řada obcí letos zdražuje, některé razantně, a už jsme se o tom bavili na semináři, že nás čeká nějaká debata po tom, jak dál, protože čím později přistoupíme k nějakému navýšení, které se bude blížit zvyšování nákladů, tím to zdražení později může být vyšší.
Jde o to, že město by mělo přispívat na odpady a je to dobře, že přispívá a docela i hodně, ale bavme se a diskutujme o tom, kolik to má být, protože ty peníze potom logicky chybí i jinde. A někdo může si říct, je dobře, že třeba město dotuje tolik odpady, ale my bychom třeba za to radši nějakou jinou službu. Takže jenom to dávám na zvážení a příští rok bych se přimluvil, aby jsme třeba začali už zase včas o tom diskutovat, jak dál postoupit, aby ten systém fungoval, pokud možno, aby jsme se udrželi na těch příčkách nebo byli ještě lepší, ale zároveň, aby i lidé viděli, že když roste cena úplně všeho, tak ten odpad nemůže stagnovat, protože pak nebude na jiné položky. Děkuji. Moc děkuju. Nikoho dalšího nevidím do rozpravy. Rozpravu tedy ukončuji. Moc za to děkuju, pane Pikale, za to, co jste řekl. Já jsem to i občanům tak nějak nastínil v telcích listech, že zřejmě do budoucích letech se nevyhneme tomu zdražení. Je absolutně legitimní dotaz na to, jaký má být ten poměr, co má platit město, co mají platit občané. Jenom bych nechtěl, aby jsme si mysleli, že ty peníze města nejsou peníze občanů. Jo, oni jsou, takže tak nějak jsme došli k tomu, že právě protože se teď všechno zdražuje, tohle je ta vlastně jediná finanční pomoc, kterou my těm, byť taková symbolická, kterou my můžeme těm našim občanům, úplně všem, úplně od těch nejmladších po nejstarší dát, takže proto jsme takhle to navrhli. Tak, usnesení, poprosím, Láďo, o návrh usnesení, prosím. Takže první usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje obecně závaznou vyhlášku o stanovení obecního systému odpadového hospodářství s účinností od 1.1.2022 a zrušení vyhlášky číslo 1/2004. Děkuji, spouštím hlasování o tomto usnesení. Pro, nikdo proti, jeden se zdržel, tedy usnesení bylo přijato, děkuji. A druhý návrh usnesení, nebo návrh druhé usnesení, prosím. Zastupitelstvo města schvaluje obecně závaznou vyhlášku o místním poplatku za obecní systém odpadového hospodářství s účinností od 1.1.2022 a zrušení vyhlášky číslo 1/2018. Děkuji, spouštím hlasování. Děkuji. 16 pro, nikdo proti, 2 se zdrželi, usnesení bylo přijato. Děkuji. A můžeme přejít k bodu číslo 15, což je schválení projektu regenerace sídliště u Štěpnického rybníka v Telči. Láďo, prosím. Ano, tento bod vlastně vychází z možnosti města ucházet se o finanční podporu na revitalizaci sídliště u Štěpnického rybníka. Pokud si vzpomínáte, v podobném duchu se vlastně řešilo sídliště Jana Žižky. Tím prvním krokem, který je, abychom mohli začít podávat žádost nebo podávat žádosti na jednotlivé etapy, tak je schválení takzvaného projektu regenerace sídliště. Vychází vlastně z podmínek Státního fondu podpory investic a návazného nařízení vlády číslo 390/2017 sbírky, podle kterého vlastně jsou ty prostředky rozdělovány. A je tam požadavek na jednak na zpracování regenerace sídliště, toho projektu regenerace sídliště podle nějaké osnovy dané, a jednak je tam požadavek na schválení zastupitelstvu města. Další požadavek, který vlastně v tom dotačním programu je, tak je požadavek na schválení financování, to je to druhé usnesení, které je součástí podání. A třetí určitě takový požadavek, který tam je také zakomponován, je schválení podání žádosti o tu samotnou dotaci na fond investic. Ta podávání žádosti v letošním roce je do 15. prosince, to znamená do středy. Takže pokud tyhle ty dokumenty nebo ten dokument a ty jednotlivé usnesení budou přijaty, tak my vlastně zítra nejpozději ve středu vezeme do Prahy kompletní žádost. Já jsem ještě si dovolil vám upřesnit, vlastně během víkendu jsem posílal upřesněné ty rozpočty jednotlivý
A to z toho důvodu, že jsem opravdu dostal, až vlastně v tom víkendu, dostal ty finální jakoby položkový rozpočty na celé to sídliště. Takže jsem si dovolil ještě vám doplnit do mailu a vlastně dneska to bylo vložené i do systému. Takže my bychom rádi realizovali to sídliště ve dvou etapách. Ty etapy byly zvoleny tak, aby dávaly nějakým způsobem smysl, aby byly realizovatelné s ohledem na to, co musí předcházet, to znamená rekonstrukce vodovodu a kanalizace, a aby tam opravdu nezůstala nějaká případně část rozkopaného sídliště, pokud by se například nedokázali jsme sehnat financování na ty další nebo na tu další navazující etapu. Je to jediná možnost, ten Státní fond podpory investic, kde jsou finanční prostředky dávány do revitalizace sídlišť. Nicméně dávám to tady zatím jakoby možná jako s otazníkem trochu, uvidíme, co nám přinese IROP. Tam je určitá možná varianta, možná uvidíme, co bude možný. Ta plocha, která tam vlastně přiléhá, kde jste měl možnost kouknout ty situace ke Štěpnickému rybníku, to znamená ta volnočasová plocha, vybudování sportoviště, vybudování dětského hřiště, nějaký grill, veřejné ohniště, molo a podobně, tak tady tahle ta plocha by možná mohla být uplatněna i z programu IROP, což by bylo velice zajímavý pro nás. Nicméně teďka vlastně se budeme snažit podat žádost a uspět v rámci vlastně toho programu Státních fondů podpory investic. Tak, otevírám rozpravu, prosím. Paní Hajnová, máte slovo. Děkuji. Budu mít několik otázek, ale možná začnu na začátku tím IROPem. Myslíte ten připravovaný titul na veřejná prostranství? Ano, ano. Tak si dovolím hnedka jednu informaci, na kterou jsme narazili v minulém týdnu, protože tam jsou stanoveny poměrně jako tvrdé podmínky, které nám zatím většinu potenciálních žadatelů vylučují. Kromě toho, že ta infrastruktura musí být modrozelená, tak jedním z parametrů by měla být i kategorie energetických úspor. Což se ve veřejném prostoru prostě jako nedá úplně jako realizovat. Teďka s ministerstvem tak jako bude muset taky vyjednávat i z krajské pozice, protože nám to úplně nedává smysl, ale je to ještě běh na dlouhou trať a zároveň stejně tak, jak jsem říkala na tom semináři, tím, že to bude úplně nová prioritní osa, tak víme, že MMR ji nechá úplně nakonec, což nám by v mnohem vyhovovalo. A teďka k těm otázkám. Já jsem se dívala v tom návrhu, by mě jenom zajímaly kontejnerová stání, protože je tady psáno, že vlastně odpady budou řešeny vytvořením místa pro každý bytový dům. Teďka vlastně jsou tam taková ta hnízda, a tak jestli jakoby úplně zmizí a řeknu, budou prostě popelnice ubytovky, jenom někde jakoby schovaný, anebo jestli tam budou ještě zůstávat i nějaká větší kontejnerová stání, protože z těch náhledů té studie to nebylo úplně patrné. A druhá otázka míří do té volnočasové zóny, respektive do toho víceúčelového sportoviště. A tady bych chtěla navázat na ten můj předešlý dotaz vlastně z těch zahrad za zimním stadionem. Pokud tam vznikne víceúčelové sportoviště, tak jestli je teda úplně potřeba, aby o 150 metrů vedle vzniklo zase víceúčelové sportoviště. Děkuju. Tak já možná začnu od konce, možná s tím víceúčelovým sportovištěm. Za tím zimním stadionem tam klasický víceúčelový sportoviště by vzniknout nemělo. Tam by mělo vzniknout sportoviště, to znamená volejbalové kurty, tam jsou navržený, a pak je tam právě navrženo to dětské dopravní hřiště, případně ta plocha, volná plocha, kterou zvažujeme pro využití skateparku. Takový to zase tím zemním stadion, než by tam vzniklo nějaký víceúčelový sportoviště, tam ne. A pokud ty kontejnery, tak tam by to mělo být řešeno podobným stylem jako na sídliště na Žižky. To znamená, vlastně každá bytovka by měla mít tu svoji místečko, kam budou dávat ty jednotlivý odpady, žlutý, modrý a černý popelnice. Takže podobným stylem jako na Jana Žižky by mělo být řešeno i ty odpady na podpoštovu. Tomáš Jirásek, prosím. Já se ptám, tamhle v podkladech bylo někde uvedeno, jestli můžeme sjet trošku asi výš. Takhle někde tady to bylo. To je jedno, zeptám se, dotace může být poskytnuta až do výše 50% uznatelných nákladů, čili bavíme se o nějaké první etapě,
Ještě asi tuto chvíli, či otázka zní, ještě asi tuto chvíli nevíme, jakoby rozpočet, přibližný rozpočet, kolik by to mělo být, protože jestliže teda 50%, nejvýš je však 6 milionů a pokud by to měla být rekonstrukce nebo změna toho prostoru sídliště podobná, jako byla sídliště na Markových Humnech nebo tady, tak tam to bylo asi dražší, si myslím. Tak jestli, tak. Aby jsme se jako finančně s tou dotací uměli potom s tím zbytkem vypořádat. No. Tak je to toho, jak jsem vlastně říkal, že a posílal jsem vlastně o víkendu, to je to zpřesnění na základě opravdu položkového rozpočtu. Takže víme to naprosto přesně. Už teďka jako nevíme samozřejmě vysoutěženou, ale víme rozpočtovou cenu. Ta rozpočtová cena, já se pokusím na to hnedka najet, abych vám to řekl úplně přesně. Tak je to, na tu první etapu je 20 milionů 336 tisíc. To je částka, kterou v současné době máme podle položkového rozpočtu. Na tu druhou je to předpokládaná částka. Tam máme detailní položkový rozpočet na tu první etapu, protože je součástí jakoby i přílohy žádosti, takže to máme. Jinak to rozdělení etap ještě vlastně vidíte na tyhle ty situace, vlastně máte to i přílohou v podání, ale tady v té situaci je to vlastně vidět, to rozdělení etap. A jak jsem říkal, snažili jsme se vycházet tak, aby ta etapa byla ucelená, aby prostě tam nevzniklo něco spraveného a z jedné strany to bylo rozbouraný, z druhé strany to bylo rozbouraný. A zároveň, aby ta etapa se dala udělat za rok. A zároveň, aby ta etapa i měla logiku z pohledu těch spodních sítí. To znamená, nás tam čeká ještě předtím vodovod a kanalizace. Tomáši, klidně můžeš jít do normální diskuse se hlásit. Ještě teda o to víc, pokud ta první etapa má rozpočet přibližně 20 milionů, podařili se na to získat dotace ve výši 6 milionů, takže 14 milionů zbude na město. Ano. O to víc, které je určitě, jak si říkal Láďo, důležitý hledat ještě třeba jiné možnosti, kde se dostat k nějaké dotaci, protože 14 milionů, to je celkem podstatná částka. No. První etapa jenom. Takže hledat ještě jako možnosti získat dotace na tento účel ještě z jiných zdrojů. Já se trošku bojím, že z jiných zdrojů úplně, že opravdu ten na to, co se týče revitalizace sídliště, co se týče těch ploch jakoby komunikací, tak opravdu nic teďka neexistuje. Je tady určitá ta alternativa toho IROPu, ale jak říkala paní Hajnová, je to hodně s otazníkem, ale tam jako určitě to nepojde do sídlišť. To jako si myslím, protože pamatuju si ještě ROP, to byl jakoby předchůdce IROPu, tam bylo taky veřejné prostranství a tam bylo přímo vysloveně napsáno, že není možná revitalizace sídliště. Šlo to prostě do takových, my jsme s tím dělali třeba naprosto například polikliniku, revitalizace vlastně těch prostor mezi poliklinikou a zubařema. A ještě jiný jsme dělali v Telči, Bratří Čapků a ještě takovéhle prostranství. Takže mám strach, že opravdu ten Státní fond podpory investic je jediná možnost, která jakoby nám trošičku pomůže v té revitalizaci toho sídliště. Je to jasný, že ty náklady jsou prostě takhle obrovský, ale myslím si, že těžko budeme něco jiného schánět. No. Paní Hajnová, prosím. Já bych to chtěla jenom doplnit a potvrdit to, co tady zaznělo. Jako tam by byla příležitost možná hledat tak v tom, jako kdyby celé to sídliště šlo do nějakého pasivu nebo nízkého energetického standardu. Protože dneska, pokud se bavíte o jakékoliv evropské dotaci, tak bez té modré a zelené vám v uvozovkách prostě nedají už ani korunu. Takže jako i, myslím si, že i stran toho veřejného prostranství a jeho vytýčování, tam to bude taky jako velká alchymie, ale musíme si počkat na to, jaké budou podmínky. Napadl mě ještě možná Národní plán obnovy, ale to si myslím, že přesně jako na takhle velikánské části prostě to není. Jako pokud bychom řešili jako jednotlivě asi jeden ten bytový dům a podobně, tak by se to dalo, ale takhle komplexní projekty bohužel se nedají očekávat, že by byly nějak masivně, co se evropských peněz dotačně podporovány, takže se budeme muset spoléhat pouze na národní zdroje. Děkuju. Já taky děkuju. Dovolím si ukončit rozpravu. Láďo, poprosil bych tě o návrh usnesení, nebo návrhy usnesení. Ano, takže budou tři návrhy usnesení. Takže první usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje projekt s názvem Regenerace sídliště u Štěpnického rybníka v Telči dle nařízení vlády 390/2017 sbírky ve znění pozdějších předpisů. Děkuji, spouštím hlasování.
18 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Usnesení bylo přijato, děkuji. Druhé usnesení. Zastupitelstvo města schválilo dofinancování projektu s názvem Regenerace sídliště u Štěpnického Rybníka v Telči, první etapa, dle nařízení vlády 390/2017 sbírky vězení pozdějších předpisů z vlastních zdrojů v minimální výši 50% uznatelných nákladů a plné výši nákladů neuznatelných. Děkuji a spouštím hlasování. Pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Usnesení bylo přijato, děkuji. A třetí. Zastupitelstvo města schvaluje podání žádosti na první etapu realizace projektu Regenerace sídliště u Štěpnického rybníka v Telči do programu Regenerace sídlišť v roce 2021. Děkuji, spouštím hlasování. Pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel, tedy i toto usnesení bylo přijato. Moc děkuju. A bodem číslo 16 je rozprava. Poprosím opět pana Švece, jestli by nám podal, zda má nějaké informace o probíhajících stavbách či dokončujících se stavbách, prosím. Já mám prvně pozitivní informaci o tom, že v letošním roce se nám podařilo všechny stavby dokončit jednak v termínu a jednak ještě v počasí. To znamená, že jsme opravdu nemuseli nějakým způsobem se stresovat a řešit nějaký stavební práci v době, kdy nám to počasí už by nevyhovovalo. Takže tohleto v letošním roce se podařilo dobře. Co se týče těch staveb, které jsou teďka v současném době ještě v běhu, tak jsou vlastně z těch největších jsou dvě. Je to samozřejmě projekt radnice, který vlastně pravidelně tady informuju. My finišujeme, ta radnice opravdu už je těsně před předáním. V lednu budeme předávat stavbu s tím, že následně bude probíhat postupně vybavení. Co se týče stěhování, tak náš odbor rozvoje se bude stěhovat v únoru na radnici. Budeme tam trošku osiřelí, osamělí, protože vlastně ty ostatní prostory, kromě těch našich, se budou postupně dovybavovat. A my předpokládáme, že ty ostatní odbory, včetně spodního vlastně informačního centra, by se měly stěhovat v květnu. Další vlastně stavba, která probíhá, je bývalý domov pro seniory. Taky probíhá zatím bez zásadnějších problémů i v termínu, nastavených termínech. Tam je to tak nastaveno, že v únoru, na konci února, by měla být realizovaná takzvaná první etapa. To je to severní křídlo, kde je kaple, tak je to z toho důvodu, aby Muzeum Vysočiny už mohlo začít tyto prostory postupně vybavovat. A jinak celá stavba měla být ukončena v dubnu příštího roku. Bude ukončena stavba domova pro seniory, jinak tam ty práce různý budou probíhat dál, jednak nás čeká ještě obnova revitalizace zahrady a jednak, jak už tady dneska bylo zmíněno, tak bychom rádi v příštím roce pokračovali v tom jižním křídle, který už není jakoby v rámci toho projektu přeshraničního, ale rádi bychom v příštím roce obnovili ty prostory v jižním křídle pro spolky a jak se to vlastně dneska řešilo pro toto využití. Takže to jsou takové ty dvě akce, které v současné době tady probíhají ve městě. Děkuji. Rozprava je otevřená, tedy kdokoliv, cokoliv, buď Kláďovi Švecovi nebo ohledně obecné rozpravy, prosím, ptejte se, reagujte. Můžete se hlásit. Tomáši, prosím. Tak já nemám Kláďovi nic, já jenom spíš řeknu jenom krátce za Komisi pro dopravu, jenom takovou informaci i pro občany, i pro takový zhrnutí. V listopadu proběhl seminář zastupitelů jenom pro účely řešení dopravní situace, zejména parkování na náměstí. Tam teda jsem moc rád za to, že se nám podařilo dosáhnout shody napříč všemi vlastně kluby v zastupitelstvu ve věcech rozšíření městské policie, instalace výjezdové kamery a plus úpravy, částečné úpravy parkovacího režimu na náměstí.
Jenom teďka ještě krátce, jenom je teďka strašně důležitý ty věci, které jsme se odsouhlasili, tak realizovat, což se částečně daří u na městské policii. Předpokládám, že teda od 1.1. bude vyhlášeno odběrové řízení na druhého policistu městské policie. A důležitá věc, vlastně dotáhnout do konce a zrealizovat až k realizaci jednak tu kameru a jednak nějaké ty domluvené částečné úpravy dopravního režimu na náměstí. Jediná věc ještě, která tak nějak se nepodařila, i když podporu taky z toho semináře vyplynulo, že má, tak je úprava parkovacích karet. Tak tam akorát, když se v vozovkách, když to řeknu jednoduše, domluvíme na barvách, tak by to mohlo taky fungovat. Barvách parkovacích karet. Takže ještě jednou děkuji všem, kteří se na tom semináři do diskuze zapojili. A teďka je na nás ještě, na nás všech, abychom to v příštím roce, to, co ještě není hotovo, tak abychom posunuli případně k realizaci. Děkuji. Taky děkuji. Někdo jiný do rozpravy? Pan Pikal, prosím. Díky tomu, vlastně, co tady nastavil Tomáš Jirásek, tak mě napadlo, my jsme za naše sdružení posílali vlastně nějaké vyjádření k té navržené koncepci, k těm kartám. Jakým způsobem budeme nějak seznámeni, jak to vidí ostatní, nebo kde to bude nějaká možnost to nějak finalizovat? Nemám zprávu, kdo si co myslí vlastně. Teď nevím, jestli to je otázka na nás, protože my jsme to posílali na komisi pro dopravu, takže předpokládám, že z komise pro dopravu přijde nějaké shrnutí, vlastně, co jste dostali a co z toho vyplývá pro radu, potažmo pro jednotlivé odbory. Tomáši. Já jenom odpovím, tak v podstatě jako úplně nějaký požadavek z poslední doby teda jsem nezaznamenal, nebo se k nám asi nedostal, když on teďka se scházet je těžký, ale když tak nechme to potom na nějakou osobní diskuzi, nebo abychom se k tomu dostali, protože vycházím z toho, že v listopadu proběhl ještě jednou ten seminář, kde byl nějaký návrh, a ten byl víceméně odsouhlasen, říkám, až na nějaký drobný technický věci, tak o tom ještě budeme teda dál, na tom budeme pracovat. Jestli tam byla nějaká další změna, tak v tuto chvíli, nevím, kdy jste ji teda posílali, teďka se k nám asi, nebo mluvím snad do dopravní komisi, jako za celek, tak k nám se nedostala teďka zatím. Děkuji. Tak, pokud už nikdo, ano, vidím, pokud nikdo ze zastupitelů, tak abych neudělal tu chybu, kterou jsem udělal minule, myslím, že prvně pan Husták se hlásil, je to tak. Nemám brýle, jste to vy, pane Hustáku. Tak, dobře. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych jen měl takovou připomínku, že se mi zdá, že některé akce nebo připomínky pak se řeší dost dlouho, například jen umístění té omezené rychlosti v Mlýnské ulici. Trvalo to půl roku. Jen dát tam jednu ceduli a nevím, to už tam mělo být, když se dělalo to dopravní hřiště. Tam se zanedbalo jako ta bezpečnost těch dětí. A potom ohledně té křižovatky u Horní brány. Proč se dělá to tak složitě? Když by se tam vyznačily přechody, dali dopravní značka omezená rychlost, kterou určuje město, ne policie v městě, policie pouze na silnici první třídy, tak vyznačit ty přechody, dát dopravní značku a silnice nechat tak širokou, jak je v tom plánu, jak tady bylo řečeno zhruba před rokem, tak se zúží ten vjezd z ulic, z toho, z hráze ulického rybníka, že se rozšíří chodník. A tady už ty nové ulice jsou dost úzký a někdy je tam problém se vyhnout s osobníma autama. A teď v zimě, když by se napadlo víc sněhu, rozhrne se sníh a auta se tam pomalu nevejdou. Bylo řečeno, že se dělají tak úzký, aby se jezdilo pomaleji, ale nevím, když se tam umístí omezená rychlost 30, tam u té horní brány někdy je skutečně umění přejít. A
lituju těch starších lidí, když jdou třeba s francouzskýma holema a teď mají přejít, teď se tam vyřítí z hráze u lidského rybníka auto, jak blázen, no tak ty lidi neví, co mají dělat. Ale myslím, že jako představovat to, jak to je, a udělat přechod skoro v současný uprostřed té křižovatky, jen jeden přechod, myslím, že tenkrát tam byl, udělat přechod tam, kde se přechází, například z Dlážek, tamhle od Vyvadilu do Kopečka, když se jde a chce se pokračovat po hrázi u lidského rybníka, tak podle toho plánku, jak to má být, tak by se musel jít na roh zahrádkářů a přejít k bráně a vracet se zpátky. A nebo tady u Mlýnské ulice pokračovat jako tady tou Svatoanenskou, tak taky zase kousek vrátit a to. Nevím, je to jako, se mi zdá jako dost složitý. Děkuju. Děkuju. Láďo, chceš k tomu technickému řešení něco říct? Nebo? Já to spíš upřesním. Tím hlavním, právě když jsme připravovali celou to řešení vlastně té revitalizace prostoru kolem Horní brány, tou prioritou byly právě chodci. To bylo první věc, kterou jsme chtěli, a samozřejmě k tomu další prioritou bylo řešení vjezdu na náměstí a další věci, ale chtěli jsme, aby se vyřešili opravdu chodci, a to ve směru od ulice Mlýnská, od ulice Furchova a přístup vlastně na náměstí. A ten jednak bych chtěl jenom upřesnit, je tady pan Chlomíta, když tak mě doplní, opravdu veškeré značení schvaluje policie. Je to i na místních komunikacích, na silnicích první třídy, a vyjadřuje se úplně ke všem dopravním záležitostem týkající se přechodu pro chodce a podobně. Byl obrovský problém tam schválit ten přechod pro chodce, který je teďka i navrhovaný vlastně v rámci celé té koncepce a celé té studie. Ten přechod pro chodce musí někde začínat a někde končit. Musí začínat na komunikaci pro pěší a musí končit na komunikaci pro pěší. Nemůžeme poslat prostě chodce přímo do komunikace. A jenom bych vysvětlil to současné řešení, proč pro chodce bude mnohem, mnohem lepší a výhodnější než to, co je tam teďka. Ten chodec vlastně už před Horní bránou bude v prostoru, který bude vymezený mnohem jakoby zásadněji pro pěší. Něco v podobném duchu, jako znáte ulici Na Baště. Když se pohybujete v ulici Na Baště u Kašny, tak vlastně se tam pohybujete už jakoby relativně volně jako chodec, a už jakoby sice tam ty auta výjíždí můžou jet stejným způsobem jako z hlavní silnice, ale už tam připadáte bezpečně. Zatímco teďka, když jste vlastně u Horní brány, tak kdo to znáte, tak když tam chcete přejít, tak vlastně musíte nakouknout do brány, jestli náhodou nejede auto, a rychle přeběhnout, a když máte kočárek, tak rychle. Takže už v tomto prostoru bude celý ten prostor bude vyvýšený a bude v podobném duchu, jako je vlastně prostor, který známe na Baště. Tak už pro tohle to bude pro ty chodce komfortní. A ty auta, které tam budou přijíždět, tak už budou vnímat to, že ten prostor je prostě jiný a je tam prostě opravdu ta zóna. Co se týče vlastně té cesty vlastně od ulice Mlýnská, tak jediné místo, kde když se i teďka v současné době půjdete a rozhlídnete, abyste viděli na obě dvě strany, tak je opravdu ten roh zahrádkářů. V jiném místě vždycky, když stojíte, tak nevidíte za ten, když jdu od ulice Mlýnská, tak nevidíte vlevo. Prostě tam je to prostě problém. Takže proto se umístil ten přechod na tom rohu chovatelů, zahrádkářů, pardon. A proto vlastně tohle bude, a tohle je jediné místo, vlastně, které i nám schválila policie, to umístění toho přechodu. Takže spíš chci jenom říct, že primárním cílem tohoto celého opatření bylo opravdu pěší, zkvalitnění vlastně pohybu pěších chodců nebo chodců. A další samozřejmě jsou ty návazné věci, jako vjezd na náměstí a podobně, ale myslím si, že tímhletím opatřením opravdu se tam ten komfort prostě pro pěší výrazně, výrazně zvýší. No já jsem ještě chtěl jenom ohledně té omezené rychlosti, tak to jsem zaslechl v televizi na začátku školního roku,
rychlost kolem škol. A tam bylo zástupce BESIPů a ten řekl, rychlost v obcích si určuje obec, ne policie. Tak já nevím, kdo teda mluvil pravdu. Tak, tady říkáte pořád policie, ale přitom oficiálně říkají, že se to určuje obec. Tak značení stanovuje u nás městský úřad odbor dopravy a závazný stanovisko, to znamená, je to opravdu závazný, bez toho nemůže, tak vydává policie České republiky. Takže možná, jestli to bylo myšlené tímhle tím, že to vydává jako městský úřad, to ano, tady u nás odbor dopravy pan Chromý, ale on to nemůže vydat bez závazného stanoviska, což je ta policie. Pokud policie napíše závazným stanovisko, že nesouhlasí, tak prostě nemůže vydat povolení umístění značky. A to se týká všech dopravních značek. Nejenom rychlosti, to může být opravdu takový ty jenom obecný pozor chodci, zákaz parkování a všech dopravních značek, které jsou vlastně umístěvány na pozemních komunikacích. A to jsou, ať to jsou jedničky, ať to jsou místní komunikace, i parkoviště. Moc děkuju. A ještě pán tamhle se hlásil. Ano, poprosím o mikrofon. Jestli byste se nám mohl představit. Richard Šarnágl, krátká 108. Já jsem obyvatel právě tohoto zmiňovaného jaksi území a musím říct, že protože vnoučata a pravnoučata naše bydlej v Květinoví a chodějí k nám okolo rybníka a potom ulicí na Parkáně, tak ten přechod přesně před tou horní bránou je pro nás velice, velice kritický. Ale já bych se primárně zeptal na jednu věc. Řada evropských a světových měst využívá princip jednosměrného provozu. Já si myslím, že do centra je tohle to určitě alternativa, která se zvažovala. Jestli neudělat vjezd na náměstí jednou bránou a výjezd druhou. Protože ta kritická situace právě proto, že nevím, na kterou stranu se mám dívat dřív, jestli na mě vybavne něco z brány, anebo přijede něco z hráze, anebo tam něco zatočí. Tak to je jedna věc. Druhá věc je ale asi hlavní. Já jsem tady minule byl na tom zase zastupitelstvu taky a bylo řečeno, že k tomu bude veřejná rozprava. Řekl jste to vy, pane starosto. Tak by mě zajímalo, jestli tato veřejná rozprava bude, nebo teď to tak chápu jako od odboru dopravy, že už je to hotový, ta studie, což mě teda poměrně překvapuje. A pak bych se zeptal, pokud ta rozprava nebude jakoby fyzická, což si myslím, že v době covidu je problém, tak dneska, ať jsem starý, tak většina z nás už ten počítač doma má taky a nejsme úplně analfabeti, aby se k tomu udělala buď webexová, nebo týmová, nebo skypeová konference, kde bude možný to prezentovat i s obrázkama a bude z toho automaticky udělatelný záznam. A myslím, že jde opravdu důležitou věc, tak to jenom jak si dávám jako námět, aby se ta veřejná diskuze, o které se pan starosta mluvil, udělala relativně rychle. Další věc, kterou jsem... Jenom jestli můžu, jo, aby jsme nezapomněli, jo. To jsme si teda ale nerozuměli, to se omlouvám. My jsme zde řešili úpravu vjezdů a parkování na náměstí, jako systém parkování. Omlouvám se, pane starosto, já jsem se ptal na to, že se má zpracovat dopravní strategie. Bylo mi řečeno, a máte to záznam, můžeme si to přehrát, že se to bude týkat jenom oblasti kolem horní brány a já jsem se pak v dodatečném dotazu ptal na to, jestli to bude řešit i otázku parkování, protože a tak dál. A bylo mi řečeno, že to bude komplexní doprava, čili neberu ani jenom motorové prostředky, ale i pěší, správně. A tady bych se rovnou zeptal, čí jsou pozemky a proč se nevyužívají pozemky mezi soukromými pozemky a hranicí rybníka, kde by se krásně dalo obejít z hráze a podívat se i na to, na ten rybník, který jdou po břehu mezi opravdu břehem, fyzickým břehem a hranicí pozemků. Ty pozemky na katastru jakoby nikomu nepatří, což samozřejmě nesmysl, ale není tam vlastník vyznačený. Čiže předpokládám, že budou města, a vedou na to dolní parkoviště, který je u ulice Ouský, ten konec. Myslím si, že by se tam tudy, jako jak říkal tady pan kolega, zejména my starší jsme mohli chodit a naprosto bezpečně. Čili těch alternativ je tady skutečně hodně. Já teď nechci tady s tím zdržovat zastupitele, ale myslím si, že ta
veřejná diskuze k tomu, že je nějaká studie, vypadá to takhle, a umožnit občanům Telče k tomu mít připomínky, které by se potom zase veřejně vypořádali a udělalo se k tomu nějaké stanovisko, považoval bych to velice demokratický proces. Děkuju. Děkuju. Dám slovo samozřejmě panu Švecovi. Jenom skutečně, aby jsme si rozuměli, tak já se omlouvám, jestli já jsem to špatně pochopil minule, ale skutečně já jsem mluvil o tom, že bude veřejné setkání s lidmi bydlícími na náměstí a v okolí, kde se budou moci vyjádřit k té nově vzniklé koncepci toho parkování a systému parkování na náměstí. Takže pokud se to pochopil tak, že jsem zde slíbil, že bude nějaké veřejné projednání té stavební úpravy před Horní bránou, tak to se omlouvám, to jsem tím nemyslel. Prosím, Vláďo. Jo, já teďka nevím úplně, na co ještě mám jakoby odpovědět, ale já můžu jenom potvrdit, já jsem to pochopil teda posledně úplně stejně, že to veřejné projednání se týká té koncepce vlastně řešení vlastně vjezdů aut na náměstí, parkování aut na náměstí, umístění kamery, dohledového systému a podobně, takže to jsem pochopil stejně. Jinak já se přiznám, že úplně jsem nepochopil, jak je myšlená ta cesta, pravděpodobně přemýšlím, že to je kolem Ulického rybníka, jak přesně to je myšlený, nebo v čem konkrétně by to mohlo pomoci. Nicméně je to tak, že tam si úplně nedovedu představit, ta cesta, která by tam musela být vybudovaná, tak by musela samozřejmě splnit nějaký parametry šířkový a bezpečnostní. Když vím, jak tam ty zahrady některé jsou až hodně blízko vlastně k vodě, jak bychom tam budovali nějakou komunikaci pro pěší a hlavně především, co by měla za cíl ta komunikace pro pěší, čemu by úplně pomohla, ale samozřejmě je to otázkou diskuze a můžeme se na to nějak třeba více podívat. A ještě k té otázce zase neuvažovalo, že by se z náměstí udělala jednosměrka? Asi předpokládám, že neuvažovalo. To se neuvažovalo a přiznám se, jako můj osobní názor, vůbec si to nemůžu představit. Bašta je braná prostě jako opravdu takovej ten jasný vlastně jakoby pěší zóna. Můj názor je takový, že musí zůstat jako pěší zóna a nedovedu si představit, že by tam začali jednosměrně prostě jezdit auta. Děkuju. Tomáši, prosím. Já ještě moc děkuju pánovi za ten dotaz. V podstatě to je jedna věc, na kterou jsem zapomněl úplně. Tam opravdu se nepodařilo ještě do dneska zrealizovat tu, ať už online, nebo no, asi spíš online setkání a diskuzi s občany nad právě tou novou koncepcí, která skutečně má zahrnovat jednak parkování, jednak kamery, jednak zapojení policie, zřízení nebo posílení policie a i to řešení před tou Horní bránou. To mělo být všechno součástí jakési diskuze a nějakých otázek k tomu, takže toto o tom všem jsme měli diskutovat. Takže já bych rád, kdybychom si třeba teďka tady nějak domluvili a dali si nějaký, nebo ne úkol, ale domluvili se na tom, že v lednu se takové setkání asi nejspíš teda online uskuteční nějakým způsobem. Tam bude důležité, jestli už máme co říct těm lidem, jestli už máme něco, co jim vysvětlit, jak to přesně bude fungovat. O to jde, o to jsme se tady přece bavili. No jasně, my se chceme hlavně něco zeptat, jak to máme udělat. Tak dobře. Takže zeptat se máme na co. Jo, takže vlastně se přibližujeme k tomu, co jsem říkal, že by teď v téhle fázi bylo dobré se s těmi lidmi setkat a bylo mi řečeno, ne, my se s nimi setkáme, až budeme mít něco namyšleno, až to budeme mít na stole. Já s tím souhlasím, mně se to líbí. Dobře, děkuju. Když tak mikrofon, ať vás slyší i lidé. To stanovisko, o kterém jsme se minule tady bavili, tak bylo to, že proběhlo vlastně seminář, který byl určen pouze pro zastupitele. Ti tam vznesli řadu otázek a pro jejich zodpovězení autor té studie ještě má nějaký termín, proto to nebylo projednáváno na minulém zastupitelstvu tady a bude to až na tomto, či 13. A vy jste řekl, že bude ještě ta veřejná diskuze, pokud jsme si tedy skutečně nerozuměli, že čeho se to bude týkat, ta koncepce, jestli jenom parkování, nebo opravdu celý dopravy, tak to se omlouvám, já jsem to chápal opravdu jako dopravy, nicméně to parkování samozřejmě pro nás, který tam máme domy a bydlíme tam, taky kritická věc. Takže děkuju. Pokud něco bude, děkuju, jinak s tím uspořádáním, docela můžu i nabídnout určitou pomoc, pracuji na odboru hlavního architekta ministerstva vnitra
odboru hlavního architekta pro e-government, to znamená právě ta problematika, jak si toho, tý digitalizace veřejní správy, to je můj chleba. Děkuju. Já děkuju a chtěl bych moc ocenit, není vás totiž mnoho občanů, kteří sem chodí na jednání zastupitelstva, možná je to i tím, že už teď se to přenáší online, tak možná se mnoho lidí kouká buď živě nebo ze záznamu. A já si toho moc cením. A pokud počkáte po konci zastupitelstva, můžeme si dát na sebe kontakt a já budu moc rád, protože vidím, že skutečně vás tam něco pálí. A skutečně máte tu energii to řešit, tak můžeme se sejít i jenom takhle mezi šesti očima s Láďou Švecem a můžeme to probrat takto. Jo, nemusíte vždycky čekat na to zastupitelstvo. Jo, takže jestli se takhle můžeme domluvit. Dobře, děkuju. Tak, protože už nikoho jiného nevidím, ani z řad občanů, uzavírám rozpravu. Já bych vám chtěl moc poděkovat, milé kolegyně, milí kolegové, milí občané a milí úředníci, za naši společnou celoroční práci. Pokud jste nečetli ještě můj sloupek v Telských listech, tak vám to takto řeknu živě. Opravdu si moc vážím toho, jak pracujeme spolu a teď to říkám opravdu napříč všemi stranami a všemi hnutími. V Telči nám to takhle vždycky fungovalo, věřím, že nám to bude fungovat i nadále. Já vám přeji krásné Vánoce a do nového roku vám přeju hlavně pevné zdraví a věřte, že vím, o čem mluvím. Moc děkuju a příští zasedání zastupitelstva se bude konat 21. února 2022. Přeji vám krásný večer. Děkuju. A ukončuji dnešní jednání.